Hezký večer, hello, dobrý den nebo dobré ráno, podle toho, kdy si to pouštíte. Já vás vítám u dalšího rozboru remixu. Dneska to bude remix k písničce Precious. A jmenuje se Motor Mix a bude to pořádný banger. Precious, jenom něco málo info, protože na internetu je veškerý info. Je to první single z plánovaného alba Playing the Angel. Vyšel 13. října 2005, album vyšlo o 4 dny později. A autor je Martin Ligor, zpěv David Gahan a produkci jak tomu singlu, tak tomu celému albu dělal Ben Hillier. Jo, znáte moji angličtinu. Tak a teď něco málo k té písničce a fakt jako málo. Je to je to balada, takřka modlitba za zlámané duše dětí a to jako konkrétních Martina a jeho ženy, protože on tu písničku natočil po té, co se rozvedli. Nebo napsal. Takže se tam vyspovídá z toho, v tom textu je to jasný, co si to jako dovolili a že je mu to líto jim udělat takovouhle hroznou věc a je to fakt takový jako melancholický, i když jak jsme zvyklí u Depeche, zároveň je tam message, jakože víra a láska to nakonec všechno nějak jako by měla vyřešit. Někteřími fanoušci i kritiky je tato písnička Precious připodobňována svým kytarovým riffem jako k hymně Enjoy the Silence. Já osobně musím říct, že Precious jako mužů vlastně není skladba, o který bych řekla, že ji fakt nemám ráda, i když možná by se našla nějaká, možná v budoucnu řeknu, ale je prostě skladba, kterou si nějak jako často nepouštím. Kdežto její remixy, ano, tam je docela dost remixů. Dohromady myslím, že oslovili tenkrát v tom roce 2005 6 DJů, kteří tak různě šli, každý si šel nějakým směrem, někdo techno, někdo víc house, někdo minimal tam moc není, i když pak je tam takový prazvláštní, ale my se dneska podíváme na remix od Motorů, takzvaně Duo Motor. A ty to vzali teda za pořádný konec. Něco málo o Motor, je to francouzsko-americký duo, jména vidíte napsaný, protože nerada čtu anglický jména, ale snad tady jenom k tomu Brain Blackovi, o něm vím, že dělal i sound designera jednu dobu Princeovi. Jo. A taky mimo jiné v roce 2009 předskakovali Depešákům samotným na jejich turné a měl jsem možnost je vidět v pražském Edenu, ale jako správná faninka si moc nepamatuju, protože jsme všichni čekali už jako mě na Depeche. Takže si pamatuju, že byli v koženým a že fakt jako byli ostrý. Ale dost keců, fakt dost keců. Pojďme se podívat na ten samotný remix. Je to hodně jako škatule, je to pod elektronickou taneční hudbou a pod elektrem a technem bych to nazvala. Tak je to prostě elektroindustriál a fakt je to těžké. Je sice minimalistický, ale není to úplně jako minimál, není to dubový, je to prostě opravdu motor. Jo. Motorová pila, která se zařízne do kovových vrat. Takhle bych to viděla. Vyšel na oficiálním 12-palcovém vinilu a na CDčkách a podobně. Ještě taková malá věc, my zase dneska použijeme full verzi toho remixu. Existuje i edit. Ten edit má 3.46, full verze má 6.37, ale tam prakticky není žádný rozdíl. Ten edit je udělaný tak, že ho prostě pustili od 2. minuty 21. vteřiny toho původního remixu. A jde to až do konce, to je celý, nic tam není přeházený, nic se tam nemění, není tam dřívější fade nebo nějaká perlička, něco, co by nebylo v tamtom remixu, takže jako hotovo. A vyšlo to, ten edit vyšel pouze v Anglii a v Americe, co si pamatuju podle oficiálních stránek. V Anglii vyšel jenom digitálně, myslím se 2 dalšími remixy, češtinářsky správně, se 2. A v Americe vyšel v obojí bylo promo, jak v Americe, tak v Anglii. A v Americe vyšel
i na fyzickém CDu, vidíte na obrázku, kde je s ostatními hlavními remixy. A jak vidíte, všichni jsou edit. A všichni jsou tak střížený podobně. Jo, je to prostě někde vzaný na začátku, na konci. Tak. Motors, dětský balady, udělali takřka industriální pochod. Jako odhodili úplně všechno, oholili to. Vzali jednu základní linku, z Precious to vám ukážu. Vzali pár veršů, vzali kousek refrému, celý to překroutili a rozjeli to, jak když se rozjede prostě opravdu. Mě to připomíná scénu z filmu Mad Max, Šílený Max a ten poslední, nevím, titul, Tony Hart tam hraje, myslím. A jak když fakt jede ten velký týrák, to je ono. Já bych už nechala těch kidů a pojďme se na to podívat, ne? Co? To bicí je úplně, ten beat je úplně rozsekaný krásně, tak jak to mám ráda. Mezi tím jsou ty pauzičky, kdy je hi-hata jenom a jako pák a virbel, jo, a fakt to šlape přesně v jednolitých úderích. Žádný break tam není tam nic rozlámaného, jede to jedno za druhým a na začátku jste měli možnost si všimnout, jak ten první virbel je opatřený tím zvukem, který jde zleva doprava, takový to je úplně super. No a hned ten zvuk na začátku, co je ten takřka trance zvuk používaný, myslím si, že je hodně slyšet v trance žánru, tak je super, jak se míchá jednou do echa a jednou je zkrácený. To je zase začátek. Tak ještě jednou. Jako z náboženský balady rádiový, je to úplně, je z toho syrový, mašinový sound, už ten začátek ukazuje, kam to půjde, to úderný, zdibořící rytmus, já mám hrozně ráda tyhle ty přesný, zkreslený basový linky a vlastně tam mechanická industriální chladnost. Jo, já také se omlouvám, já to tady ještě kousíček vrátím.
se přidal a dokreslil tu basovou linku, teď jsou 2 složený, tak to je z originál verze, ten druhý, co se přidal. A já vám ho ukážu. Je lepší si ho pustit v instrumentálu, to znamená v Pressures, v instrumentální verzi, mimochodem taky originální, protože vyšlo CDčko, vidíte ho, vyšlo CDčko jako Play Me the Angel Instrumental, instrumental. A tam jsou vlastně všechny skladby odpuštění od zpěvu a je krásně slyšet ty různé zvuky a je to teda oficiální verze, takže žádnej. Slyšeli jste ho? Už se objevuje. To je on. A ještě je dobře slyšet na konci. To je on. To je on, co se nám tady... Prakticky 2 minuty za náma a ten beat se nezměnil, jede to furt, to běží bez nějaký pauzy, bez nějaký změny a vlastně se pořád ty 2 linky propojujou a jako nevím, z Pressures tam jako kromě ty linky nic není. Chápu, že člověk to tam asi nenajde, ten originál. Uvidíme, co bude dál. Slyšeli jste ten zvuk? Tak to je nádech Gahana. Vlastně jeden fragment někde z celé písničky, kdy se nadechuje zřejmě před refrémem, tak Motor to vzali a použili to jako zvuk. To je to, co jsme se bavili v prvním díle. Gahanův hlas opět jako doplněk k syntezátorům. Hezky. Tak to vám přesně ukážu, kde to mám. To je uprostřed druhé sloky, nebo na začátku druhé sloky, vlastně 2 verše.
To je prodloužené máme dvakrát v originále. Now look what we have put you through. Pouťové atrakce. Čtyři minuty a furt to jede. A jako motorům stačí být a vzít dva takhle hluboký industriální zvuky, jak z továrny na výrobu humanoidů, ale v roce 1960 humanoidů. A jenom si s nima do stereo pohrávat a prostě jo, od toho předělu jako ve 4 minutách. Jak je to přesný. Jako prostě. Už to tam slyšíte? Precious and fragile things need special. Tady ho máme. Things get damaged, things get broken. I thought we'd manage, but what? Jo? Things get damaged, things get broken. I thought we'd. Things get damaged, things get damaged, things get damaged, things get damaged. Things get broken, things get broken, things get broken, things get broken. Rychlá plák toho Gahana, to je prostě profiltrovaný a proházený má různýma instrumentama. Rok 2006, jo, a to je 20 let. Před 20 lety prostě. Před 20 lety jsem měla možnost poslouchat takovýhle bengál, jo. Mimochodem pořídila jsem si mimo jiné i na DVDčku, kde je video Pressures a pak jsou tam právě dva remixy, Zmíněný motor
a ještě od Michaela Mayera. Ale ty jsou tam na tom DVDčku v 5.1, takže v prostorovém zvuku, což bylo tenkrát 2006, zjevení do domácích kin a Depešáci jako vždycky to měli kvalitní, takže úplně fantastický. Jako když se vám pokazí reproduktory na malým starým kazeťáku a přeřvete to. Nekonečné Gahanovo To je tam pořád. A ten konec v originále je samozřejmě pomalejší. Zkuste to odlišit. Jako slyšeli jste, jak co v té originál písničce to je, to tam je takhle nasamplovaný. A ty motoři to odňali a udělali z toho konec. Ještě to trefit taky. Protože se to tam i zpomalí, jako no. Vidíte ten rozdíl toho beatu. To je celý. Nazdar. Když tak napište do komentářů, o který remix byste měli zájem příště. Já se na to podívám a není asi žádný, který bych nedokázala s váma rozebrat. Čau.